Tak, je sice červenec, ale je nutné přikrmit včely, protože prostě je sucho a nikde nic není. Takže možná ještě bude v budoucnu nějaká medovice, ale každopádně hladovět nenechám, aby neotravovali okolí. Takže jsem si nachystal svoje krmítka, který vložím do rámku, teda do nástavku. A nachystám si do toho pytlíky s připraveným cukerným roztokem. Tak, tady mám připravený cukerný roztok. Je už nachystaný v sáčcích. Tady takhle vložím do těch krmítek. A pak je jenom propíchám ve včelách. V těch sáčcích je normální cukerný roztok. Krystalový cukr zalitý vařící vodou. Rozmíchaný. No a takhle to umístím do včel. Jednoduše z vrchu. A teďka to jenom proříznu. Žádný velký proříznutí, stečí jenom trocha. Takhle. Pak většinou takhle nakapu včelám, aby to měli jednodušší a rychlejší, ale oni to velice rychle najdou. Obzvlášť takovým suchu, jaký panuje, a nedostatku potravy, sladiny. Včely se netopějí, protože ubírají z okraje tady, jak je ten sáček, a postupně sáček se svrkává. A ještě se mi nestalo, že v tom byly utopeny včely. Až to tak vyberou. Tak. Nevyvolává naprosto žádnou loupež, mám to tady u včel. Neláká je to sáčku, můžu v klidu pracovat. Při doplňování mám jenom sáčky a dávám sáčky dolů. Tak se podíváme, jak si s tím poradili. Poradili si s tím tak, že sáček je úplně, ale totálně suchý. Jo? Akorát to vycepeme opozdilé včelky. Vidíte, že mrtvolky nula. Je to druh krmení opravdu výborný. Žádný vylupování, akorát teda pro tu přírodu to samozřejmě není ono, protože je to sáček, že jo. Je to opět něco z ropy, ale jinak si myslím, že je to naprosto úžasný systém, perfektní, který tady vidíte, že jsem si donesl zase v sáčku. Bohužel mě to tam asi prasklo, ale i tak to nevadí, protože i když to trošičku uchází, vůbec o nic nejde. Oni ono se zas tak moc neděje. Používám různý druhy sáčku. Tady tohle jsou nějaký, co jsem zehnal v Kauflandu. Prostě protože ty černý neměli. Prostě to, co se dává normálně klasicky do koša. A zase vložím, vůbec nic nedělám. Téměř tam vůbec nelezu. Prostě to tam vložím, vyměním a opět kosmeticky propíchnu. Ale i kdybych to nepropichl, tady ty tenky sáčky si ty holky sami otevřou a objevějí, jo? Ale já to takhle dělám, protože ono se k tomu ta včelka rychleji dostane. Jenom na vrchu, tak aby to bylo prořízlý. Protože držím v ruce mobil, tak nemůžu pořádně, ale v podstatě to je ten systém. Udělám tam malinkou dírku a tou dírkou ty včely to celý vypijou, tak jak jste viděli. To, co bylo vypitý, to bylo za 2 dny. Tak, tady jsem si poradil, na chvíli jsem přerušil, takhle proříznu ty dírky nahoře. U těch klasických mikrotenových to ani nedělám, jenom že oni jsou čím dál tím hůř dostupný. Takže tohle jsou ty sáčkovi někde v Kauflandu koupený, nebo někde jiný neměli, jak říkám. No a to je všecko, včelky si s tím už poradí, neutopí se ani jedna. Zakryju. Tím je to hotovo. Žádný loupeže nevyvolávám, žádný stres včelám, nic, dokrmím a hotovo.